Ještě než video začne, chtěl bych se vám všem omluvit, protože tady to video je dost blbě natočený, sám se nevěděl, co v tady tom videu bude, takže omluvte tady ten první pár, opravdu prostě se nepoved, ale věř tomu, že ten další bude rozhodně lepší. Tak, já to nebudu kecávat a video může začít. Pokud tady to video bude 20 lajků, koupím si Origo Minecraft. A to se vyplatí! Dámy a pánové, já vás vítám u pravidelného letu společnosti Vexen Airlines do úplně jiné dimenze. Kdo už teď ví, že video chce podpořit lajkem odběrem, můžete to okamžitě udělat, sdílet svým 5 kamarádům a nasrat si třeba do vany. Děkuji. To je lidi, hochu, těch tam je. Jinak, ahoj, já jsem Vexen, já vás vítám u tady toho začátkovýho... U tady toho začátku nové série na tomto přátelském serveru. Nemáte zač. Hello there. Hele, Mišus. O. Díky. Jdu bydlet úplně od civilizace. O. Oh, ty se rozjeli. Dobře, dobře. Jdem se podívat. O. Oh, ok, to je pěkně hnusný. No to je jedno. Já lívuju. Skemli mě, že s nima můžu bydlet. Co vy, kucí? Mám jít za váma? Au, kokot. Jo, aha. Děkuji. O. Oh, ok. Dobře, tady se někdo rozestavil. Jsou kluci od ní, že mi něco dali do začátku, i když, no. Dobře, aspoň něco, takhle, dali mi něco. Já se nebudu samozřejmě stěžovat. Vezmu sugarcane. Já půjdu trošku dál, aby jsem ten, kdo hostuje, kdo bude, tak abych mu dělal radost ze života. Ty vole, říkaj, že začalo chcát, ty vole. Vesnice. Ok, tak to je po hochu, pojď a jdeme diamanty. No počkej, ale. Dobře, já si vezmu postýlku. Tu si vezmu, tebe si taky vezmu. Hold, prostě já už jsem zkušený Minecraft player. Ah, I'm dying. Já myslím, že ale ani tady nic moc nebude, jako. Vypadá to prostě na taky ty jednoduchý domečky, no. To si můžu vzít. Pojď, brewing stand. Jo, dobře. Koho by to zajímalo, nemůžete si vzít brewing stand. Kámo, neříkej, že tady fakt nic nenajdu. Že to je úplně vesnice o honičem. Kámo, aspoň čestku, ne. Aspoň něco. No to je možná už aj vylutěný, no. To je možná důvod, proč jsem nic nenašel. No, jdeme dál, jen za svým vyvoleným místečkem. A nebo mám nápad, jo? Mám nápad, dobře, uděláme to trošku jinak. Jak už jsem říkal, chci se stát velmi bohatým a velmi dobrým hráčem na tomto serveru. V klidu, nebudeš dělat kraviny, pavouku. Víš, kdo já jsem. Jestli mě budeš srát, tak ti rozmáčknu jako štěnici, rozumíš? Takže já vlastně si tady poberu dřevo. Začnu branch minit, viď? Tak, pickaxe. Můžem tady něco natěžit. Ha, ale tady to bude úplně stačit. Tady vezmeme jedna, dvě. Už by to chtělo lepší pick, takže já si dojdu. Pickaxe. Tak, no jo, hoši, už to jede, už to jede. Lopatku si taky vezmu. To minování už není zase taková sranda. Spát. No ty, oni se ještě nevyspali, jo. Dobrý, já je teď kašlu. Takže já se teď jenom dostanu ven. Ježíš, tam někdo umírá, to bych nechtěl. O, zmrde! Jo, to byl přesně ten, který mu jsem říkal, že to bych nechtěl. Nazdar, můžeme jít. Spokojenost. Ale směrem tudy třeba. Vůbec nemám tušení, OK. Hoši, spokojenost. Ještě větší spokojenost. Že bych hoši bydlel v podzemí? Nebo jako ne v podzemí, ale pod vodou? Co myslíte, hoši? To není špatné, ne? 2000 years later. Samozřejmě já chápu, že vás nejspíš irutuje to, že to je prostě z hlíny, ale... hold, to jsou prostě začátky, OK? Já slibuju vám, že to bude mnohem lepšejší. Krásnější. Dobrý, já to jdu kopat rukou, mě to nezajímá. Aha! Jujky! Tutaj to nedomysleli. Aj tutaj úplně ne. Jasně. Aha. Asi pomoc? Ještě že mám tolik bloků, kámo. Oh shit, já jsem si říkal, že to není voda. Tak a teď? Postupně, neboli právě teď, tam jdu dropnout všechny věci. Takže toto je můj nový domov, velmi vlhký. Vlhký jak vaše máma. Já jsem tak vtipný, to není možný. Takže jako zatím to bude z hlíny. Ať pak nemusím odkopávat dřevo. Ah, I'm dying. Dobrý, ale... F, kámo, drž pičus, F, vole. Fuck kokot, vole. Pičus. Tka.
To je tež, jo, já jsem se musel spočítat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tak. Jo, ale počkej, jak já to tady mám? Já mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, jo, já to mám dokonce na 6, a tady je 1, 2, 3, 4, jo, to ještě nemám. Takže jsem to udělal vlastně menší, než jsem původně chtěl. Takže jenom 5 a vlastně 6 už stavím, dobře, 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 ono to není úplně malý. No, jak se to pronásobí, takže, tak, a tady už budou ty 3. Tak. Ale teď, jo, já si myslím, že pro první pár to bude stačit, já to offscreen udělám samozřejmě. Takže kdo má zájem, dejte like odběr, bude to spíš chillová série, takže čau.